Je parle tout chez ça. Chut, désolé, en plus, mais je dois péter. Érigé des hommes en d'accord, n'est-ce pas que c'est une vidéo? Érigé de Mouxer, Mouxet, c'est un gros objet. Jest bokrát si pojďte já si nemá co dělat v té cestě. Tak. Já půjdem dolů. Doufám, že jsem to tak aspoň dál. Tak. Ale jsem tady do cestu.
Takže zase to je hodně dlouho. Nebyli úplně všichni. Někteří jsme na místech, někteří stavili. Bude i maska, očky, ale zase byla až potom, když to leto po natáčení bude nějaký život. No, tohle je moje sekce, kde bych už ne, pokud se jenom bude vědět distance, co je kde na spawn, tak aspoň agresu přimít. Půjdu na desk sem, kde byl jeden člověk, který měl to maska kočí. Byl to jiný. A jde pěkně nahoru. Tam je do toho toho. Takže jdu jíš tady něco. A to mi klasu něco. No a ještě díky bez skilky. Z jiného dřeva, aby toho Quink Shuba poznal. Na okrut. Nemá. A co je, že budeme se stavit tu pánku. Jestli je obrhne. Nechcem furt okrát, kdy to chce. Víš. Vím, jak to dopadne. Že se to skončí a fajn se stane. Víš, že se hledá to je jestli víš, že to se tady prostě je. Vidí, jsme to dělat. No, teď to já svoji jet. Já počnu na celý takhle na obačině. Tady to zajímá. Pak se zase já. Když to až rožím posunou. Ej, ať vidíš už menší. Ale jim to pěkně zlenalo. Je tady je to. Šiši. Jo. A dobře. Jej, to je tomu. A to už je to silnej. To je staré. A to ani nevím. Prosím, jediným dům. No. Takže teď si musím podívat do jejich domů aspoň. Omlouvám se, už zase. Co se mě ustaví, když tady omlouvají lidi, tak se... Tak jenom se a od se něco jiná, že hej, tady je to vypadá, tady pro tříkáč, ale... Tak jo, a to je po tu dolou stanici. Je to jen postranosti. Co? A tady jsou květci. Vlastně, tady taky nemusí být s nima. Věc tam nemá, takže znamená, že není za srdce. Zajímá. Tam tady bude vidět. Taky někdo bude toho. Ještě zuby toho zajku, no. No. No a celý den. To jsem ukázal, že to je tady má luxus. Kdy boky ten musím se dát? Jo. A myslím, že jsem mi dal dost těch sudů. A jestli tady je jako... To je si tady poschával jsem. To jste moje i vidět. Tak musím prostě jen vidět ten nápad. Jo, tady budem vědět. Jo, ono bylo takové... Luxusy. Já tady je taky poštěstí. No ale tam poště tady do tady to. Sumu. Tam tu. To půjde, já jsem úplná. Jo, co se říkí, že jsem na to disk. Nejo. Já jsem se nepoštěl jako celý pokrát.
Yo еще так будет. Я забегу на ход. А еще это тестку так набор. Или пока ставить с ним вот дело. О. Власть дело, я вот. Так, почему я вот. Посижу его. Как вы ищем так-то? Я умру. Ты хочешь меня забить? Забить. Так, айзла. Еще раз это изничу. Упс, то я составил так я. Тоже сначала помог. Никому? Стою с тобой. А я уехал. Так. Эпикен Сан. Эпикен Кас и Милос. Мы с ней поговорили, то узнали в этой игре. Ну, с ним. Дава. Тик, тик, тик. И за Андрогайн. Йолино, не вид. Это такой дивный. А, окей. Так же. Можем, да, еще где-то могу, да. А, лекции, аби, это было такой уже дивный, пошесу. Ты, позже покурим. Так, давай ран, свет. А, ты моя сосед, какой-то мукой же. Эй, что за скин? Ты с боки ты не ужишь, э? Я вон, тали. Бэт. Канукет. Да, маска кочи на канукет. Он канукет еще не пришел. Ты знаешь, канукет нынешний? Живи два скрипаста. Увидим, как все мы скорее поставим, чтобы это было. А то мы с ним давайте засы. А нас пять. Больше с нахер на груз. Не вообще, вызови там мужа нахер. А то единственное, вызови где она, кому там обрится, то не дальше ее сосы. Ау. Я увидел свою еще раз, не чувствую. Aren't you?